Náčtyř měl našetřený skiny v celkové hodnotě přes 35 tisíc dolarů, tak se rozhodl, že všechny tyhle ty skiny, místo toho, aby je prodal, využije na trade-upy. Konkrétně na trade-upy na Factory New Statrak AKčka Case Hardnet. U každého trade-upu má nějakou šanci na to, že dostane právě tohleto AKčko, ale potom má ještě šanci 1 ku 1000, že dostane jeden konkrétní pattern, a to je pattern číslo 661, kde je tohleto AKčko téměř celý modrý a má jenom jednu malou žlutou čárku. Tohleto AKčko zatím v Counter-Strikeu a na celém světě neexistuje a bylo by to první na celém světě. Jeho cena by se odhadovala na 1 milion dolarů. Všechny tyhle ty trade-upy udělal on společně s Onepixelem na streamu a my jsme na to koukali živě. Tak se pojďme podívat na to, jestli se jim to podařilo. So, Mods, yeah, I want protection on every trade-up! It's 100% chance anyway, so... HARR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 
Mělo by to být tak, že ten týpek, který má ty skiny, tak je asi posílá onemu. One kouká jenom na Discord, tohle to je sdílená obrazovka toho druhého týpka, není to oného. Týpeček teďka dá do tradu tu, pošle to onemu, one to v CSku rozbalí, naháže to do trade-upu a udělá to jako, udělá ten trade-upy on. Trade-upy za 800 tisíc. Tady se tvoří Counter-Strikeová historie. 200 pokusů na trade-up, takže 200 trade-upů. S 3,5% šancí na AKčko Case Hardener. 200 pokusů, každej má 3,5% šanci a pak musíš trefit jeden konkrétní pattern z tisíce. 20% AK, 20% Deagle, 60% another collection. Let's go, run it up, run it up. Quick. Je to kolekce Weapon Case, což znamená, že USPčko Darkwater a M4 Darkwater tak trade-upujou právě na tomhle kala. A máš stejnou šanci na Case Hardened jako na Hypnotic, což znamená, že když jim padne Hypnotic, tak budou brutálně naštvaní, kámo. Když jim padne Hypnotic místo toho, tak budou strašně mad. Tenhle ten trade-up stojí $700. $670 stojí tady tenhle ten trade-up. Just press the button. One. Boom. 60. Ty kokos. That's a good. Není to 661, ale. Není to 661, ale je to kala, kámo. Oni jsou i jak moc daleko se liší od, to, od těch správných patternů. Jak jsem vám tady ukazoval, ty správné patterny, které oni chtějí hitnout, jsou tier jedničky. Takže když padne pattern 661, 151, 955, 321, 387, jakýkoliv z těch letech, tak budou mega happy, že jo. U těch trade-upů je strašně důležitý mít správný float, protože floaty těch skinů, ze kterých trade-upuješ na vyšší skin, tak ti dají float toho skinu, na který trade-upuješ. Takže pokud by jim padlo to AKčko, ale někde by se spletli v těch 10 skinech floatem, tak by to AKčko mohlo třeba nebýt Factory New, ale mohlo by být minimal wear, nebo by mohlo mít horší float, než který oni chtějí, což ti udělá taky brutální rozdíl v ceně. Takže v podstatě potřebuji ujistit, že tam jsou přesně ty správné skiny. Prostě není skin jako skin, i když se jmenuje stejně, a píše to, že má stejný opotřebení. Přátelé, druhý trade-up, druhý pokus. BOOM! Jestli jim padne ten Deagle, tak to bude dost na party, je to pravda. Ten Deagle nechceš. Oni se snaží otevřít Factory New, Stat Track s floatem 0,00x. On se ptá Hezuse, proč začal otevírat tolik beden na YouTube. A týpek, že no na druhém kanále neotvírám žádný. BOOM! Skalp to! To bolí. K tomu se nevyjadřujeme. K tomu se nevyjadřujeme, to se jakože nestalo. Nikdo neviděl. Kolik stojí ta brokovnice? 5 euro? Nemám tušení. Já už ani nevím, jak se jmenovala, já jsem ji v životě neviděl. Další trade-up, přátelé, další trade-up. 40% na tu kolekci. Jedem! No! Undertow, kámo. 40 euro. Každý ten klik je prostě $500, že jo? Tady je má, kámo, všechny. 50% šance na AK-čku Case Hardener. 4% šance, že jim padne Tier 1 Blue Gem Stat Track Factory New. Jesus říká zrovna, že by byla sranda, kdyby mi padla ta 661, ale někde by tam udělali chybu všech floatech a nebylo by to Factory New, ale byl by to minimal rush. Není? 661 Scalper! It's a blue man. Ty kokos, blue, no, jako modrý, je to hodně modrý, kámo, ale Tier 3 Blue Gem. Vypadá hodně dobře, musím říct. Tenhle bych si nabídl, s tím bych hrál hrozně rád. Pěkný kalach, že? Koukej, tady, jak je to nahoře, ne žlutý, ale takový jako bílý, nebo lehce do modra, tak to vypadá mega cool. Tady je to prostě žlutý, modrá. Já bych byl taky spokojený, kdybychom měl, ne, kdybych dal ten trade-up. Ale mě kámo z Twitche nechodí peníze žádný. Ty musíš vybrat to, nějaký množství peněz z Twitche, aby ti Twitch ty peníze poslal. A myslím, že to je 100 euro. A já jako ze svých 3 subů, než vyberu 100 euro, tak mi to trvá půl roku.
ty. Hej, reálně, jako fakt, podle mě mi naposledy přišly peníze z Twitche před rokem třeba. Když chcete podpořit, tak herohero.co/straty. Tady tohle to funguje. A nebere si tady Twitch 70% nebo kolik. My favorite type of countdown, which is nice and short. Ah! Oh, hypnotic, to bolí. Chceš si otevřít pár beden v CS-ku? Well, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce CSGO.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód CTRT. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. On bude neříkej mi, že bude skripovat tu samolepku, aby to dal do trade-upu. Kámo, on to strčí do trade-upu? To USPčko Dark Waters Complexity samolepkou? Na to 14? Ne. Ne, kámo, ne! Ne! To je tak hloupý rozhodnutí! Proč? My mousepad is wet. Right. K tomu, co řekl, se nebudu vyjadřovat vůbec. To, co teďka se škrabal. 300 euro. Prostě odstraňovat, kámo, skiny s kato samolepkama by mělo být prostě trestný, jako. Pak. You haven't tried... You... Ah, you just said it! Ah! The fuck happened there? Další skrapuje? Už dost. Týpek říká, že už se smířil s tím, že prodělá všechny peníze, takže mu jedno to padne. Než ty... Oh, but okay. Tyhle hloupí. Dva prsty na headset. Máte to mít. Když si to přejete, je to tam. Okay, so blue. Tak pojď. Purple. Pink. Red. Gold. Go. Go! Kolik tady má? 1, 2, 3, 4. 20% trade-upy, jo, dělá teda. Škoda, že už nejsou ty starý trade-upy, jak byly. Kde jste si fakt mohli, museli jste podepsat ten trade-up. A vždycky všichni tam psali, že Gaben, nebo Gaben, please. Tady tyhle ty nový trade-upy už jsou nudný. Oh! No! Ty koko! To není scar pattern, ale ne... hodně modré tam je. To vypadá dobře. 169! 179, one of the best ones. Rozhodně dobrý kalach, ale není to 601. 6 tam dává už z téhle kolekce, jo. 7, ujoj. Ujoj, 50-50. Není to. To nevypadá jako Blue Jam úplně. 15% šance na kalach. Back to back, kalachy, pojďme. 6-6-1. 2-1. At least an AK. Jedem. And make it a tier 1. No! Three in a row. Okay! Oh, but we're three. We're 3-for-3. Opět hnusný kalach. You know things go in isolation, right? 7-3-6. 7-3-6. Fuck me, man. 6-6-1, baby. 3? No, pojď. 1. Oh. Hezká ČZ-ka to je, jako co si budem, jo? Je to hezký skin na ČZ-u. Kámo, jak to, že mu tolik lidí posílá bedny k Vánocům a mě poslali jako dva lidi? Já jsem poslal, kámo, IPčkovi nůž k Vánocům. A dostal jsem od komunity dvě bedny. Pošlete mi taky bedny jak onemu, halo? Nebo kapsule. Tak jo, jedeme. 50% šance. 6-6-1. Jenom ať to není deagle. 4. 3, 2, for the $1 million AK, 1, 1, jedu, Eagle. No, goose, ne, Eagle, 6-6-1, I swear, right? Koukej, kolik tady toho ještě má, ten Dark Water. We got 3 AKs in a row, oh, bro, not that fast, Jesus, for one pattern you believed. Boom! Ten týpek, jak to jsou jeho skiny, tak se s tím vůbec neštve. A prostě to jede, kámo, jedno za druhým, víš co, ty trade-upy. Onepixel vždycky to čeká milion let, tady dělá hype totální let. 6-6-1, SKAPETAN! Kámo, ne, co padá za trash skiny teď.
Megalo šance. Každý komu padl nuž v CS, tak má být jako. A nebo hraje CS, takže jich má 0. A nebo hraje dobrý CS, takže jich má hodně. 6-6-1. Ale je tady hodně malá šance. Má tady jenom 2 dark quarter. Free flop. Fujky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, now! Ty dostáváš, že jsi tam prostě strčil ten štít, kámo, tomu týpkovi na té hlavní obrazovce, že mu se strčil štít do ruky příkaze. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nebo 9. No. 3, 2, 1, rough inside, boom! Oh my! Oh! Okay, I gotta do one more after that. This. I thought I got away. One more. You hit the 11. 6, 6, 1, 2, 6, 1. To je škoda. That is beautiful. This one exists 3 times in Star Trek Faction 2. Sorry, now it exists 3 times. We just made the third one. Kámo, já mám nervy. Já už nemůžu na to koukat. Já doufám, že mu to nepadne. Protože teďka to neuvidím, ale mě to nebaví na to koukat, jak to zdržuje prostě pořád. A kdybyste se chtěli zlepšit v CSku, připojte se do mé Counter-Strike výškoly cspro.cz. Dík a čau.